Máš za sebou 6 ročníkov úspešných závodov na štíte a veľmi by ma zaujímalo, že jak si prišiel k tomu, že prekročiť hranice a skúsiť nejaké tie skúsenosti alebo takisto zorganizovať nejaké dobré preteky aj v zahraničí. Môžeš mi o tom niečo povedať? Určitě. První věc je ta, že hrozně rád jezdím sám jako na ryby do Maďarska, navštěvuju hrozně rád Hárumfu. Teď jsem vlastně objevili tu palotáž díky vám vlastně, že jsme tady měli v loni takovou výpravu, nachytali jsme nádherné ryby, tak jsme si řekli mezi sebou, že by to mohlo být dobrý na závody, něco jako je štít, že tam jsou taky pěkné ryby, že by se to mohlo těm lidem líbit. Je to tady docela takový i jednodušší než na tom štítě, takže jsme se tak nějak v loni dohodli i s Tiborem, který to tady má na povel. Slovo dalo slovo a vymysleli jsme vlastně Europe Car Tour. Původně jsme plánovali i Slovensko, bohužel tam jsme se nějak, dá se říct, nedohodli, takže jsme to zkrátili na 2 závody a i když teda na tomhle prvním ročníku zde na palotáži je míň družstev, dost lidí se odhlásilo z různých důvodů. Věřím tomu, že příští rok by to mohlo být lepší, že uvidějí, že opravdu tady to jsou super závody, super ryby. Myslím si, že se to bude lepšit. Ako to vidíš? Sú tu nejaké veľké rozdiely, čo sa týka organizácie alebo nejakých pravidiel, keď to porovnáme štít s palotášem? Každý závod má svoje. No. Třeba na štítu není takový zázemí, jako je tady na palotáži. Nemáme tam elektriku, honíme to centrálama. Tady zase máme zázemí, chata, všechno jako super. Zase to je náročnější pro nás, protože jedeme z Čech a ten převoz veškerých věcí, které potřebujeme vlastně na ty závody, je to náročnější. Je tady náročnější terén než na štítu. Takže to je takový, každý má svoje. No. A ty pravidla bych řekl, že jsou skoro stejně nastavený, kromě toho, že na štítu se buduje ryba o 3 kg, kdežto tady od 5. Ešte niečo sa ťa chcem spýtať. Prakticky ráno sa už začali preteky. Ja som už počul a sám som bol v teréne. Chytajú sa ryby napriek tomu, že je taká veľká teplota. Ako to vidíš prvý deň po zahájení? No, to vidím velice dobře, protože v tomhle hicu, to asi bude vidět i na filmu, že tady opravdu teplo, tak ty ryby docela slušně berou na takový počasí. Čekali jsme spíš, že to začne brát v noci nebo tak, ale je vidět, že rybám chutná i ve dne. Ha ha ha.